ale tady je úplně padlo. To je moje. Jo, když budeš hlazený, tebe nikdo nemá. Pryč je pryč, pryč. A už jsem čuně. A jdu pryč ruku. Pryč. A jdeme pryč. Ona se umí rozběhnout. Je blízko. Alfka je rychlo. Je nabý. Je šla hledat kaštany. Ne, já jsem jí nahodila jabko. Aby si oplákala, jo? Ježiš, ona spí asi. Koukněte. Ona spí. Ticho, ticho, můžu natočit? Můžu to natočit, Aďo? Ticho, ono spínka. Ono spínka. Krásný. Tak to spí, tak to.